čeká jízda s Pavlem Valouškem, což je mistr České republiky a dvojnásobný mistr Slovenska v rally. Akorát teda nevím, kde je. Dobrý den. Nazdar, tak jdem na to. Tak se těším. Když vytočíš třeba tu trojku, neměl bys ji nechat jakože vytočit a nechat ji padat. Ty potřebuješ nějaký tah toho motoru, aspoň nějaký. Zatáčka správně, jako je ta, je tak, že to auto nachystáš, ale zatáčku už takovou jedeš s plynem. Shrnutí pocitů. Úžasný auto. Čtyřkolka, zase se to chová úplně jinak než klasický sporták, je skvělý si to zkusit řídit. Já si navíc nevybral variantu s klasickým instruktorem, ale s Valdou. Za prvé jsem se s ním chtěl jako s legendou setkat. A za druhé jsem chtěl zkusit načerpat nějakou jeho moudrost. Snad se to povedlo. Za tu půl hodinu jsem se dozvěděl tolik řidičských vychytávek, jako snad za celý život ne. Debrief po jízdě za mě velmi zásadní část. No a jestli hledáte opravdový adrenalin, tak se nebojte na místě si připlatit a vyzkoušet variantu, kdy si za volant sedne Valda a sveze vás. Bude to stát za to.